Dobrý den, dneska budeme pokračovat v kapitole gravitační pole, a to intenzitou gravitačního pole. My zatím umíme popsat gravitační pole pomocí gravitační síly. Když si vzpomenete, tak gravitační síla se značila velké F s indexem malé g a závisela přímo úměrně na hmotnosti obou těles a nepřímo úměrně na druhé mocnině jejich vzdálenosti. Pak tam byla nějaká konstanta úměrnosti, kterou jsme značili řeckým kappa, a byla to gravitační konstanta. Vracím se tady k tomu obrázku. Máme silové pole centrálního tělesa, jehož hmotnost označíme velké M, abychom věděli, že jeho silové pole budeme popisovat. Kdybychom k popisu tohoto gravitačního pole použili gravitační sílu, tak označme si tady okolní tělesa hmotnost M1 ve stejné vzdálenosti těleso o hmotnosti M2 a tady ve stejné vzdálenosti těleso o hmotnosti M3. Hmotnosti indexuju, protože jsou různé. Vzdálenosti neindexuju, protože jsou stejné. A pokud bychom použili gravitační sílu, tak nastane situace, že ta gravitační síla, kterou bychom použili k popisu našeho gravitačního pole, by byla kappa krát hmotnost toho centrálního tělesa, jehož silové pole popisujeme, krát hmotnost okolního tělesa, já tam dám m s indexem i, s tím, že to i je jakékoliv číslo, lomeno r na druhou. A v tenhle okamžik nastane situace. Ve stejné vzdálenosti od centra, od toho centrálního tělesa, budeme mít popsáno silové pole třema různýma hodnotama v závislosti na hmotnosti toho druhého tělesa. Toho, jehož hmotnost jsme označili malé m s odpovídajícím indexem 1, 2 nebo 3. Takže popis pomocí gravitační síly není jednoznačný, protože aby ve stejné vzdálenosti od centra byly různé hodnoty, asi k popisu silového pole není vhodné. Takže hledáme veličinu, která by nám to silové pole popsala jednoznačně, tedy bez ohledu na hmotnost okolního tělesa. A tou jednoznačnou veličinou je právě intenzita gravitačního pole. Takže tadyhle k tomu jenom použijeme-li k popisu gravitačního pole centrálního tělesa gravitační sílu, není tento popis jednoznačný, protože kromě hmotnosti centrálního tělesa závisí i na hmotnosti okolního tělesa. K jednoznačnému popisu hledáme veličinu, která nezávisí na hmotnosti okolního tělesa. A tou je intenzita gravitačního pole. Já jsem ten dodatek gravitačního pole použila už tady dvakrát nebo třikrát, ale teď tím, že jsme v gravitačním poli, tak samozřejmě máme na mysli intenzitu gravitačního pole a nebudu to tam dopisovat. Intenzita gravitačního pole se značí velké K, a stejně jako síla, tak i ona je vektorovou veličinou, takže šipka nad symbolem. A řekli jsme, že je to veličina, která nám popíše silové pole jednoznačně bez ohledu na hmotnost tohoto druhého tělesa, toho okolního. Jinými slovy, je to gravitační síla lomeno hmotnost okolního tělesa.
proto se držím toho symbolu malé m. Takže intenzita gravitačního pole je dána podílem gravitační síly a hmotnosti okolního tělesa. Dosadíme, abychom odvodili jednotky. V čitateli máme sílu, tedy newtony. Ve jmenovateli máme hmotnost, tedy kilogramy. Takže jednotkou newton na kilogram. Vracím se tady k tomu definičnímu vztahu. My v čitateli zlomku máme gravitační sílu, tedy tenhle ten součin. Pokud bychom dosadili a vydělili hmotnosti toho okolního tělesa, dostaneme pro intenzitu vzoreček kappa krát hmotnost toho centrálního tělesa lomeno r na druhou. A to r je vzdálenost od centra toho gravitačního pole k místu, které nás zajímá. Teď vrátím se tadyhle ještě k té základní definici té intenzity. Gravitační síla lomeno hmotností. Když se na to podíváte, a já bych vám zakryla tu levou stranu rovnice, tak byste měli gravitační síla lomená hmotnost, nebo síla lomená hmotností. A v tenhle ten okamžik by vám měla naskočit další veličina. Která veličina byla poměr síly a hmotnosti? Když bych vás nechala chvilku přemýšlet, tak možná byste si vzpomněli na zrychlení. Zrychlení z druhého Newtonova pohybového zákona jsme právě tímhletím způsobem definovali. Takže platí, že intenzita gravitačního pole je rovná a prvně ode mě slyšíte gravitační zrychlení. Gravitační zrychlení se značí A, jako každé zrychlení, s indexem malé g. Takže tadyhle k tomu. Intenzita gravitačního pole je v daném místě rovna gravitačnímu zrychlení, tedy zrychlení, které je způsobeno gravitační silou. Jinými slovy, intenzita a gravitační zrychlení je totéž. Tudíž by se měly rovnat i jednotky. Vy si vzpomenete na jednotku zrychlení metr sekunda na méně druhou. Takže zkusíme, jestli je to pravda. Newton byste měli umět definovat. Newton byla síla, která tělesu o hmotnosti 1 kg dá zrychlení metr sekunda na méně druhou. To znamená, tohle je rozměr jednoho newtonu a pak tady máme ten kilogram na méně prvou. Kilogram krát kilogram na méně prvou je 1, to znamená, opravdu nám tady zůstalo metr sekunda na méně druhou. Jinými slovy, vzoreček platí a jednotky jsou si rovny. Takže záleží na vás, kterou jednotku budete zapisovat. Jestli k intenzitě budete psát newton na kilogram nebo metr sekunda na méně druhou, obojí je správně, to jsme si tady zkusili. Takže máme veličinu, která nám jednoznačně popisuje gravitační pole a my si odvodíme vztah pro výpočet intenzity v nějaké výšce nad povrchem Země. Takže intenzita ve výšce H nad povrchem Země. Takže když si představíte Zemi, jejíž poloměr označíme velkým R s indexem Z,
asi vzpomenete na parametr Země, jaký je její poloměr, 6378 kilometrů. A o její hmotnosti už jsme mluvili u gravitačního zákona, takže jenom připomenu 6×10^24 kilogramu. Doporučuji tyhle ty konstanty si napsat někam na desku sešitu nebo někam, abyste je měli pohromadě a nemuseli pokaždé listovat sešitem a hledat je. Takže máme Zemi a nás zajímá intenzita ve výšce malé h nad povrchem. Takže výška H. Takže tadyhle máme bod a celkový ten poloměr, nebo ta vzdálenost, kterou označíme malé r, bude poloměr Země plus ta odpovídající výška. A v tomto bodě nás zajímá intenzita gravitačního pole. Když se podíváte tadyhle na ten vzoreček, který jsme si tady uvedli, tak intenzita je kappa, konstanta, krát hmotnost, lomeno vzdálenost na druhou. Ne poloměr, ale vzdálenost. Takže v našem případě by to bylo kappa krát hmotnost toho centrálního tělesa, tím centrálním tělesem je Země, takže v čitateli budeme mít hmotnost Země a ve jmenovateli bychom měli mít to R na druhou. A když se na to podíváte, tak je tam poloměr Země plus ta výška a to celé na druhou. Takže tímhletím vztahem jsme schopni spočítat intenzitu nebo gravitační zrychlení ve výšce H nad povrchem Země. Když se na ten vzoreček podíváte, tak kappa gravitační konstanta, má to v názvu. V čitateli hmotnost Země, zase máme ji v konstantách. Ve jmenovateli poloměr Země, zase konstanta. Takže vlastně jediné, co nám ovlivňuje tu hodnotu intenzity, je ta výška nad povrchem Země. A to tak, že ji máme ve jmenovateli, a pokud je to ve jmenovateli, tak je to nepřímá úměra. Jinými slovy, roste-li výška, tak intenzita bude klesat. A naopak, bude-li nulová výška, nejmenší, tak ta intenzita bude největší, tedy maximální. Takže tadyhle k tomu si poznamenejte. Intenzita gravitačního pole závisí pouze nepřímo úměrně na druhé mocnině vzdálenosti. To znamená, s rostoucí výškou intenzita klesá a naopak maximální je těsně na povrchu. A teď si to ukážeme na několika příkladech. První příklad. Určete intenzitu gravitačního pole Země těsně na jejím povrchu. Takže určete intenzitu těsně na jejím povrchu. To znamená pro nás, znamená to, že výška H je nula. Parametry Země jsme si říkali, takže je máte v konstantách. Takže začneme vzorečkem pro výpočet intenzity. Ve výšce H nad povrchem Země. V zadání máme, že výška je nulová, takže my si ten vztah můžeme upravit pouze tak, že dostaneme pro vás jednodušší vztah kappa krát hmotnost Země lomeno
poloměr země na druhou. No a teď zbývá jenom dosadit a vypočítat. Takže největší problém zase bude boj s kalkulačkou. Gravitační konstantu víte, že je 6,67 x 10 na méně 11. Hmotnost země jsme si říkali 6 x 10 na 24. A vyjmenovateli poloměr země 6378, ale byly v kilometrech daný poloměr, takže nezapomenete převést na metry a umocnit na druhou. Takže vy už jenom dosadíte do kalkulačky a vypočítáte intenzitu těsně na povrchu země. Takže první příklad máme hotový. Druhý příklad. Určete gravitační zrychlení ve výšce 500 km nad povrchem země. Takže gravitační zrychlení jsme říkali, značí se A s indexem G a počítáme ho ve výšce 500 km nad povrchem země. Takže zase vzoreček připomenem kappa krát hmotnost centrálního tělesa, tedy hmotnost země a vyjmenovateli poloměr země plus výška, to celé na druhou. Takže zase zbývá dosadit jenom, nezapomenete kilometry převést na metry. Takže obojí převést na metry a nezapomenout umocnit na druhou. Takže ještě mám to tady. Tak, tady máme přičteno těch 500 kilometrů, převedeno na metry a nezapomeneme umocnit na druhou. A zase vaším úkolem bude tu intenzitu dopočítat. Jenom pro vaši kontrolu, u prvního příkladu vám vyjde hodnota těsně na povrchu, tedy ta největší možná. Tady už musí vám vyjít hodnota menší. Pokud vám vyjde víc, tak to nemáte dobře. Takže zatím ty příklady byly relativně jednoduché, protože jste jenom dosazovali do základního vzorečku. Teď přijde pro vás asi nejobtížnější vztah nebo příklad. Třetí. V jaké výšce nad povrchem země je intenzita gravitačního pole 9 newtonů na kilogram. A zase je to země. Takže ještě jednou, v jaké výšce nad povrchem země je intenzita 9 newtonů na kilogram. Takže po třetí už pracujeme se vzorečkem pro výpočet intenzity kappa krát hmotnost země lomeno poloměr země plus výška to celé na druhou.
No a naším úkolem je vyjádřit tady to H. Takže já vám ukážu úpravu toho vzorečku tady na tabuli samozřejmě. Vy si to vyzkoušejte sami, jestli byste to uměli správně a pak to porovnejte. Takže první, co musíte udělat, zbavit se zlomku. Takže celou tu rovnici vynásobíme tím, co máme ve jmenovateli, tedy poloměr plus výška, to celé na druhou. Na pravé straně nám zůstala kappa krát hmotnost země. Druhý krok, rovnici vydělíme tou intenzitou. Takže na levé straně nám zůstane poloměr země plus výška, to celé na druhou se rovná kappa krát hmotnost země lomeno intenzitou. Další krok, my máme tady tu neznámou, ale v tom dvojčlenu na druhou, takže teď odmocníme. No a poslední krok je osamostatnit to H, tedy od té pravé strany odečíst poloměr země. Tady nám končí odmocnina a ten poloměr země už je mimo. Takže zase vy dosadíte, nezapomenete samozřejmě dosazovat ve správných jednotkách a dopočítáte. Zase poloměr země dosazujete v metrech. Výška vám vyjde v metrech a vy to potom prosím převeďte na kilometry. Takže to jsou tři příklady, vlastně pořád intenzita ve výšce nad zemí. A teď bych chtěla, abyste si, když se vrátím k tomu úplně prvnímu příkladu, to znamená, když jsme počítali intenzitu těsně na povrchu a pracovali vlastně s tímhle vzorečkem, tak si zkusit výpočet hmotnosti země, když budete vědět intenzitu těsně na povrchu. Jde o to jenom, abyste si zkusili zase vyjádřit neznámou a hodnota, víte, jaká by vám měla být něco kolem těch 6×10^24. Takže čtvrtý příklad. Vypočtěte hmotnost země. Znáte-li intenzitu gravitačního pole těsně na jejím povrchu z výpočtu prvního příkladu. Takže doufám, že jednak budete správně počítat na kalkulačce s těmi mnoha řády, které tady na vás čekají, a potom, že správně vyjádříte tu hmotnost a příklad dopočítáte dobře. Takže děkuju a pro dnešek končíme.